mluvit necháš mě. Mami! Aspoň, že dneska čekáš, až se vrátím. Oline, kde jste tak dlouho? Potkali jsme Hazel. Říkala, že se tady sama hrozně bojíš. Byli jste celou dobu u Bradfordu? Ne, my jsme nebyli u Bradfordu. Tak kde jste byli? V Bostonu. V Bostonu? Jo, sledovali jsme tě, jak se slejzáš se svým milencem. Oline, co si to dal? Se svým milencem! Nelži, už ses nalhala dost. Dobře jsem tě slyšel. Slyšel jsem tě, jak ho přede mnou varuješ. Co? Naštěstí marně. Oline! Já ho zabil. Ne, ty mi to říkáš jenom, abys mě vytrestal. Říkal jsem, že mě máš rád, že mě budeš chránit. Nemohl bys vraždit. A ty si tátu zavraždit mohla? Tady si to přečti, když mi nevěříš. Je to jen pár řádek. Brent nebyl žádná hvězda, jenom pro tebe. Vyložili si to přesně tak, jak jsme si naplánovali. Že to byla loupežná vražda. Přestaň fňukat. Co naříkáš pro parchanta nějaký služky? Já vím, že to byl jeho plán. Ty bys toho nebyla schopná. On tě do toho zatáhl, aby se pomstil. Zhypnotizoval tě, hned jsem to poznal. Jinak bys přece nemohla mít ráda takovou svini. Maminko, prosím tě, nepláč. Však na něj zapomeneš, já už se o to postarám. Budeš se mnou šťastná. Laviny necháme tady a odjedeme spolu někam daleko. Do Tichomoří. Orine! Mami, proč nic neříkáš? To budeš mít pořád ráda? Mamiko, prosím tě, řekni, že mi odpustíš. Orine, nechybejt! Mamiko, ty dovnitř, slyšíš? Prosím tě! Odchod! Rozkaz! Byl to spravedlivý trest za jeho zločin. A ty to víš. Maminko, co chceš dělat? Můžeš přece žít. Taková je spravedlnost. Taková je spravedlnost. Ne! Mami! Slyšela jsi tu ránu, Vinko? Řekni, že mi odpustíš, mami! Zajdeš do města za doktorem Blakem. Řekneš mu, že matka nepříčetná žalem z otcovy smrti se zastřelila. Budeš si to pamatovat? Tak jo. Řekl mu, Vinko, co chceš.